a jdeme na kategorii Fun. Poprosím teď zástupce posádek, 21. místo Vysmátí. Dvacáté místo Plážoví obšourníci. Pánové, vraťte nám cedulku. Vracejte nám cedulky, ať máte na příští rok. Ano, plážoví obšourníci, skvělé kostýmy. Devatenácté místo byli diskvalifikováni. Osmnácté místo Utahováci. Utahováci, poprosím, pokud tady jsou zástupce utahováků, 18. místo. Ano, už běží. 17. místo Republika závislosti. Vrátíme cedulku, děkujeme. 16. místo, přátelé, je to marná snaha. Marná snaha odjela, mám tady 15. místo a mám rád posádky, které si ze sebe dokážou udělat srandu a dokážou se tím bavit celý den, dokonce i několik ročníků. Vikingové z Modré Ústřice. Čtrnácté místo Frikulíni. Co to tam máš na té cedulce? Ty jdeš vracet, tak nám ji vrať, to jsi hodná. Ne zvracet, vracet. Přátelé, 13. místo, pořádající posádka Dragonboard Velké Dářko. Dobře, tak já se s tebou nerozvedu, tak si mě ukecela. Tak, 12. místo Mimoní ze Žďáru. Jedenácté místo Přikurtovaní Čeňci. Dva 15. A mám tady krásnou desítku na 10 let dračích lodí na Velkém Dářku a tu získala posádka, která v roce 2015 se stala mistry republiky v zimních dračích lodích. Choboty! Tak,
mikrofon chceš, vydrž, už ho hledám. Tak, nechal jsem ho zapnout. Tak. Ano, přátelé, čeká nás prý kulturní vložka. Spijem si choboty do němoty, hej! Spijem si choboty do němoty, hej! Lejte mi na hlavu, lejte mi kožalu, ať se z té opice nedostanu. Hej! Lejte mi na hlavu, lejte mi kožalu, ať se z té opice nedostanu. Hej! Děkujem vám, děkujem! Byli jsme nejlepší, děkujem! Děkujeme, skvělý, perfektní, gratuluju kluci. Ano, takhle to má vypadat. Krásná píseň, já už vím, proč jste byli 10. Tak. 9. místo, dej mi bůra! 8. místo, žraloci z městce. 7. místo, Petrova krutá síla. 'A přátelé, mám tady posledních 6 diplomů. Víte, že v finále se jelo na 6 lodích. Těchto 6 lodí vyjelo zvítězit a já vám řeknu zpětné pořadí, jak se dostali. To znamená od 6. místa. Všichni mohli být na tom první. Děkujeme. Tolik radosti jsme nečekali. Já vám teď řeknu od 6. místa, jak to dopadlo, kdo zabral, kdo nezabral, kdo měl drobnou chybičku, kdo nebyl synchronizován a kdo prostě skončil 6., 5., 4., 3., 2., 1. Na 6. místě v závodu dračích lodí Velké Dářko 2016 se umístila posádka Podpeperská Elita 2. Je úžasné zajet si velké finále a Podpeperská Elita 2 to dokázala, dostala se do velkého finále. A to i posádka na 5. místě, která se umístila. Winner na live! Přátelé, zakryju ten název. Teď jde do tuhýho. Mám tady 4 diplomy. A vidíte, všechno to jsou srdcové desítky, protože dneska slavíme 10 let výročí dračích lodí na Velkém Dářku. 9,5 tisíce závodníků, spousta srandy, zábavy a spousta vítězů. 4. místo na 10. ročníku dračích lodí Velké Drážko, již po druhé tady na Pilské nádrži, získává posádka s názvem Black and White Company.